Víte, co to je? Tomuhle se říká hec. Takže jdeme konečně balit. Za prvé budeme potřebovat nějaká trička. Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, ještě jedno tričkenří. 5. I termotriko. 1, 2. Ta termotrika dáme svetr. Trika, 2 svetry. To si připadá v krámě. Trika máme. Tady ta skříň už je taky hotová. Tak, za další nějaký mikiny. Vezmem si... Rysované 2? Tak bereme obě 2, ne? Tak, nebojte, já v tom mám systém. Mám to napsaný na papírku. Takový malý detail. Odsud si vezmeme ještě tohle. Tepláky. Teplé kalhoty, či chcete. Teď jsem si úplně z mega tajné cave přinesl tyhle ty teplé ponožky. Podmostičky, teplučké. Ano. Teď jsem si vzpomněl, že tady jsou ještě jedny ty tepláky. Lávovou lampu se vezmu až na konec. Co ještě? Nesmíme zapomenout spodní prádlo. Bože. Pyžamo. Přemýšlení je vyčerpávající. A nyní jedna z nejdůležitějších věcí. Zubní pasta. Kartáček. Sprchový gel. Aha, nejdůležitější věc. Toaletní papír. Taštička na místě. Tak. Rukavice, šátek, čepice. Ruční. Tak, další do sbírky. Dál. Poslední věc z téhle skříně, už fakt slibuji. Kraťas. Tak. To bylo lehčí, než se zdálo. Ale ještě jedna věc mi tam chybí. Chybí tam tamhle pantofle. Brýle. Co? No. To balení nebude až taková věda. A vypadá to, že máme hotovo. Takže teď už jenom... Proč to nechce zaotřit? Tak to je asi konec balení. Takže zatím čus.